Takže čus lidi, já vítám u nového videa z naší série Farmy Smart 2017 naší mapky Agro Moravany V2. Tohle je druhý díl, druhý part a jak vidíte mám tu zase moji 70, kterou mám na živočišné výrobě a dneska budeme obdělávat nebo obhospodořávat. No, prostě krávy budeme prostě dělat, jo. Takže jim budeme dávat za první slámu jako podesílku a za druhý vodu. Na vodu už tady mám fekal, takže já myslím, že můžeme jít na to. Tak. Já si dám tady ještě loka. Jinak tady to video točím ve stejný den, co jsem točil a vydal ten první pár. Akorát je nevím kolik. 8:30 a rovnou si tady zapnu stopky, protože já nevím, jak dlouho bych natáčel. Takže zapnu stopky. A já mám blbě přeřazeno. Tak. Tak, zapnu stopky, takže budeme počítat plus, tak minutka. Matony lesní plody, neprdli vám. Dobrá, doporučuji. Tyjo, dlouho jsem neměl energiťák, tyjo. Aby jsem měl nějaký koupit na nějaký video potom, aby jsme měli energiťák. Takže jo, takže první jedem teda pro vodu. Auto zase pokecáme, řekneme si novinky. Tyhle novinky žádný nejsou, když to točím ten den. Ale prostě chtěl jsem natočit další pár, protože jak jsem říkal, tady tu sérii s tím Moravan fakt chci hodně točit, chci, aby bylo hodně videí na mém kanále z této série. A prostě, aby jsem vás zásoboval, no. Ale jelikož tady to video nevím, kdy vydám, protože to chci nechat jako rezervu, protože když chodím do té práce, tak pak když přijdu, nejsem jako moc jako v náladě jít natáčet, protože jsem tak zdal jako si lehnout. Ale tak něco musím mít vždycky na tom disku pro vás připraveného. Takže budu teď točit a fretka, když budu mít čas. Ještě, že ta odita voda je jako celkem blízko u farmy, jo, že se nemusí nějaké zbyt. Myslím, že tady ten fekál, nebo to na vodu, ta cisterna, tak to musíme tak třikrát, no, než to naplním celý ten žlap. Takže tak, a počkejte si na balíky, určitě to nevypínejte toto video, protože já budu dávat balíky do krmáku a to bude prdel. Jestli mi to tam nějak spadne nebo tak, já se znám. Tak, z těch si dám. Jo, jak to tady otočím? Když to vezmu tady. Já nevím, jestli to vyjedu, ale nahoru. Už to bere? Jo, už to bere. Co myslíte, vyjedem to nahoru? Bez předku, bez uzávěrek, bez všeho? Se celkem jako bojím, no, mám o to strach. Co mi to nějak sjíždí, kurva? Proč mi to sjíždí? Tak nic, tak jedem. A jo, úplně na pána, úplně na cajka. Stojí 170, jak jsem říkal, tyjo, jezdím fakt docela dost. Jinak tady ten fekál, nebo tady cisterna, je má ze hry, jo, takže kdybyste se ptali, je prostě v originálu, není to stahovaný. I když tu mám nějaký, jako, stahovaný fekály, ale myslím, že na tu živočišnou za tu 70 stačí tady, to úplně bohatě. Za prvý ta 70 s tím nemá nic moc problém. A za druhý je to tak jako akorát na to, že nemusím mít jako jezdit takový dálky. No to úplně stačí. Takže dneska budeme na ty živočišný v tomhle tom díle a jako v dalším díle to vidím na nějaký ty žně nebo něco takovýho. Jako co bude potřeba, třeba teď fakt jsem šel pryč se najíst a nechal jsem vlastně 120x zapnutý čas a zapnutý si. Takže se mi to celé jako vypotřeboval, jsem rovnou využil toho, že natočím další video dneska ještě. A budeme mít nějakou rezervičku. Jinak zatím ten první part má asi, nevím kolik tam je, 100, 150 shlédnutí, 10 lajků nebo kolik, 0 dislajků, takže superovka, děkuju vám. Jsem rád, že se vám tady ta série, nebo tamto video, co vyšlo, líbí. Doufám, že celá ta série bude jako takhle kladně hodnocená. Protože aspoň bude jako mít cenu to točit a pro mě to bude taková větší motivace. Takže tak. Co krávy, jak jsou na tom tady? Jako má je koupených 101 a určitě jich tady jako 100 není v tomhle výběhu.
těším, jak to pro další fůru. Takže to bude takovýhle zase trošku jezdící video. Ale spíš se těším na ty balíky, tam bude se randa to nakládat. A já to ještě stosuju ty balíky fakt na sebe. Že třeba tam dám dva, na to ještě dva, na to ještě třeba jeden. Já pak jedu pomalu, abych nemusel jako furt jezdit a nakládat, ale uvidíme. Když bude čas, tak to klidně naložím třeba po dvou a my jsme to viděli, kde se to dá. Ještě k tomu minulému videu jsem se chtěl vyjádřit. Koukal jsem na nějaký ty komenty, co tam je, co tam byly nebo jsou. A byl tam dotaz na tady tu 70. V tom videu mám pocit, že jsem říkal, že prostě tady ten pack je na LS novinkách i na oficiálních stránkách prostě farmingu. Ale on se tam prostě stejně někdo zeptal, jestli mu to nepošlu ten mod. A moje nejčastější odpověď na tyhle otázky je to na LS novinkách. Jo lidi, prostě já jako taky nemám tolik času, ani jako chuť, když to řeknu, tak prostě, když řeknu, je to na LS novinkách, když to neřekl, jo, kde to je, tak to chápu, jo, je to moje blbost, že jsem vám neřekl, kde to je. Ale prostě, tak když vám řeknu, kde to je, ještě na dvou stránkách, tak to snad najděte, ne? Jako, zase já nemám jako chuť ani čas prostě posílat vám to extra každému zvlášť, prostě jeden mod. Prostě, řekl jsem, kde to je, tak trošku zahledejte, jako jo, mě to taky nikdo neposílal ty mody. Prostě já si všechno hledám sám, pokud mě třeba fakt nikdo nepošle, jo, a to se snad nikdy nestalo, že by mi někdo poslal mody. Nějaký VIPčka. Ale psal mi taky někdo na Steam, ani nevím, že jsem se ho přidával, nějaký frajer prostě, jestli nehraju 13 farmingy. A já jsem mu napsal, že jo, že hraju, a on, že si nedáme MPčko. Já jsem mu napsal, že asi ne, on, že má nějaký mody, já říkám, třeba nějaký VIP mody. A on, jo, já bych ti je poslal, ale to bys musel jít hrát. Já jsem mu napsal, že nejdu. A on, no, já bych nakonec taky nešel, já nemám Origil. Já nemám Origo a mám mody, tak to je nejčí sračka, co mi kdo mohl napsat, protože když nemáš Origo, tak nemůžeš mít mody. A když nemáš Origo, tak právě nemůžeš na muťák, takže nevím, proč mi psal nebo tak, ale... Jako dobrý, no. Jinak Steam jako tady už zveřejňovat nebudu, zveřejnil jsem asi ve dvou live streamech a... Přidal jsem mě docela dost lidí, už tam mám docela dost přátel a... Občas mi píšou lidi a absolutně nevím, kdo to je. Vůbec, absolutně, nevím, prostě. Já jako se kterýma jako hraju, nebo tak, tak jsou tak tři kámoši, jo, jako ze Steamu. Ostatní prostě tam mám jen tak. Buďže jsem třeba s nima, jako jsme hráli třeba CS, tak jsem si je přidal, nebo tak, nebo oni mě, ale vůbec jako nějak jinak se nebavíme. Takže tak, tyhle, a zase prostě, mám zapnutý telefon, stopky, no a už to jde Facebook a už to tam skáče. Takže když to vykládám, tak je on natočil video, možná. Uvidíme. Jinak, co myslíte na náhledňáky na YouTube? Dobrý, ne? To 8R-ko, jako je to fotka z Google. A vždycky tam jenom nám takhle to čísilko. A bude to takhle pěkně označené jako ta naše série, prostě. Budete vidět, že tady to agromodelovaný jsou prostě značený takhle. Jinak, to jsem psal do popisku toho minulého videa. Že jsem udělal u mě na kanále seznam videí. A je tam právě celá ta série z toho Batikovu, ty let's play, tam 5 nebo 6 videí. Takže kdo chcete se kouknout na tu sérii, nevěděli jste co nějaký díl, koukněte na můj kanál, seznamy videí, je to napsáno první série, Bantíkov. A už jsem založil i druhý seznam a je to napsána druhá série, pomlčka Agromoravany V2. A tam budu dávat tady ty let's play pěkně postupně od jedničky až po, nevím, desítku nebo kolik bude dílů, nevím. To podle času, situace a chuti, no. Ale chtělo by to prostě, že, jako, vím, že kdybych točil každý den video, nebo obden video a sázal bych to jako prostě furt, tak ty odběry pravděpodobně nahoru půjdou. Ale já na to nemám čas a ani moc chuť jako solid každý den nebo obden video, to je strašně jakoby omezující pro mě. Já si prostě natočím video, když chci, nebo když mám na to chuť. Evidentně, nebo i když mám čas, protože teď fakt čas není ani. Takže tak, ale nemohl bych to dělat jako třeba steak nebo takhle, že fakt solí to vydá fakt kvůli jako prachům. Možná když kvůli prachům by tě to možná donutilo, jako, no, ale nevím. Přijde mi to, že lidi, co to dělají pro peníze, tak je to takový nahovno. Ty vole, jako s celkem.
Vidíte, já držím jenom trošku plyn. A jako... Poposouvá se to. Tak. Dobrý, to už jedem. Tak. Já tady to jsem sladká, nevím, proč mě se strašně líbí jako vzhledově. Jako exteriér je. Ten exteriér, jako zvenku se mě líbí pěkně. Je zpracovaná, to ten fekal úplně sedí. To se mi líbí ta kombinace, jak má Milan Špinar. Jak vydal to video, měl tady ten fekal, myslím, že jsem zrovna vodil skinu taky. A má taky 70 a bral tu vodu z toho rybníka, nebo co to bylo. Jezero, rybník to bylo. No dobrý, určitě to mě to má to na kanále, nějaký asi druhý nejnovější nebo třetí nejnovější video. Ani nevím, jestli Milan hraje ještě Špinar Farmingy, to jo. Já vím, že hrával ještě 15 s Alice Hero, to vím, 13 vím taky, že hrával, 11 dělal i mapu, ale 17 jsem od ní snad žádný fotky nebo tak neviděl. Nevím, co s ním je. Má si jiný starosti, no, práce, natáčení. No. Už je dospělý. Ještě ne, tak. Až za 2 roky. Že cak. Tak ta kráva tu je na je venku nebo ne? Ne, není dobrý, jsem měl halušky. No. To se o mě stává, to si zvyknete. Já jsem se dát matonku tak dobrý pití, kudu. Jo. Kolik toho potřebuju ještě? Kouknem na to, jak jsou na tom statistikově. A to už nemá cenu ani... No, ono už je to plný ještě. Tak bychom mohli... Ještě tam jednou dojít doplnit to a necháme to tady na statku. To uděláme. Aby to tady bylo hned připravený. A potom půjdeme na ty balíky, no. To bude sranda. Ukážu vám rovnou ten nakledač, co jsem vám ukazoval v tom prvním partu v akci. Podle mě to je fakt dobrý pomocník, takovej... Jako, přemýšlel jsem, že by se musel stáhnout... Jestli víte, takovej, je to takový malinký nakledač. Takovej kloubák, malinký, červený. Ale nevím, jestli to má vůbec vidle jako na balíky, jo. Já vím, že to má nahnuj, na zrno a takhle. Ale nevím, jestli to má na balíky. Každopádně to bych musel brát balíky po jednom, protože kdybych to na to napíchl dva, tak se to převrátí. To se převáží dopředu. A nebo mám pocit, že vyšel Bobcat ještě, ne? Ten, jo Bobcat, že to je. Jo. Škoda, že, tyjo, kdo to dělal s tou UNCčko? Myslím, že kanál Zdenkovi, nebo něco takovýho, nějak takhle ten název, taky točí Moravany. A už má asi 1000 odběratelů. Takže ten mám pocit, že má i UNCčko. Dneska jsem na to koukal. Má UNCčko, že to nikomu nebude posílat, že aby mu to nikdo nevynes. Což chápu. Lidi jsou zmrdi. Ale to třeba já nejsem. Vyjedu nahoru, jo? To nebo bědu, co tady? A to vytočím. Uvidíme, jestli zvenku třeba se to bude nějak... Mám to tam HP, krásně 70. Dopadne na živočišnou ideál, to nepotřebuje to nějak extra výkon na živočišný. Už nemá to nějak extra velkou, což třeba já tady nemám. Takže myslím, že tady ta 70 vám na živočišný určitě pomůže, že si stáhnete. A ještě jednou říkám, je na LS novinkách nebo na oficiálních stránkách. Farmingu, Gigant Software. To mám krásný čas, 13 minut, krásný čas. Myslím, to video předtím, to první díl, to mělo asi 19 minut, takový kratší. Jako za to se omlouvám, ale udělali jsme práci, jsme potřeboval jsem udělat v tom a ukázal jsem vám tam ten statik, jak jsme na tom celkově. A od té doby jsem vlastně nehrál, takže točím až teď. Jo, kdyby se mi hodně chtělo, tak bych teď ještě až to dotočím, čo točit hned další video, jak jdu sekat. Jestli půjdu teda sekat. Nebo půjdeme s kámošem a hrát něco jiného. No. Na CSko bychom mohli dát. Jsme dlouho nehráli, ale na to, u toho se asi do tomu CSka vždycky. A my teď jedeme vlastně uklidit už, co? Tak přemýšlím, kam to dám, ale jo, to dám asi tam dozadu. Vám ukážu, kam to dávám, takové ty menší vleky. Nebo bych to mohl dát sem, ne, teoreticky.
Tak jo, já to dám sem, nebudem to dávat tam dolů, dáme to sem. Dáme to sem, protože tady je to úplně nevyužitý prostor. Tady do konáka, tady to dáme. Ale takhle na křivo. Teď to necháme, tady ten komu překážet nebude a dobře se k tomu bude zajíždět. Tak a my jdeme se dopřáhnout tu, ty, jak bych tomu říkal, rozhazovačku na balíky? Jak jsi tomu říkal odborně, jestli to tam je napsané, já nevím. Tady, tomuhle, to se, no jasný, tady není jako jak jsi tomu třeba říká přímo, ne? Ach, nevadí. Je tam jenom definice, ale to já vím, jak to slouží. Prostě přístroj na podestýlku pro krávy. Který máme přímo tady za rohem. Ano. Přímo tady. Tak. To máme připravit. Ale co teprv teď, až budeme dělat ty balíky krávu. Teprve vidím, že se tam něco skurví a že mi to třeba spadne nějak nebo takhle. Mám tady od kámoše půjčený joystick, ale teď ho nemám zapojený. Ale mám ho tu. Takže jestli se dívá, tak jako neboj, furt je tady. Tak. Ty balíky jsou jako celkem na hovno, ono to strašně blbě se to nabodává. Jsou takový zvláštní. Ty vole, zlatý maniťák jako, no, ale zase jsem nechtěl nic tak jako velkýho. Ty vole, už já to tak poseru. Ne, dobře, beru. Jo, jinak když tady máte víc těch balíků, tak ono se to takhle bude sekat, jo. S tím já nic neudělám, jak je tady hodně balíků, jak se to seká, ale ono vždycky pak vyjedu jako třeba tady a zase to skočí na 30 fps, jo, takže ono, jenom když nabírám ty balíky, budou prostě lagy, no, to se jako omlouvám. Ale za to já nemůžu. Nebo můžu, že jsem těch balíků dal jsem hodně, jo, ale jinak za to fakt nemůžu, jako sorry. Tak. A, dobro. Zvedni to trošku, a dobro. Ne? Se nechce pustit, ne? Proč se to nechce pustit? Vždycky se to pouští, proč se to nechce pustit teď? Řekněte mi to. Ty vole, on se to nechce pustit. Co to je za hovno? Hoši, tak to je problém, to je fail jak svině. Ono se mi to nechce pustit, víte co, já to vždycky dávám jakoby... To jsou přilepený ty balíky tam. No nic, počkej, zkusíme to takhle. Ty vole, to je jako celkem v prdeli, jestli je neodlepím, jo. Takže tak budu muset improvizovat a koupit něco jiného. No vypadá to jako, že asi budu muset, protože já to prostě z toho nedostanu. Co to je? Moši, to je zrada. Hej, on to leze dolů. Vidíte to? On ten jeden balík sám od sebe jako slezl tak jako dolů trošku. A? Zergut Hans, zergut, tak. Říkám já a balíky, jo, to je celkem sranda. Akorát teď jako tady zalez tak jako blbě. A já ho tam asi nedám. Dal jsem ho tam jako stejně jak na hovno jak byl, jo, ale... To je jako jedno, jestli byl takhle na hovno nebo jen. A dal jsem ho tam relativně ještě dobře. Takže nice, dva balíky tam jsou, dva! Chápeš to, tady byl jako like a tady dva, já umím počítat, jo, nebojte se. A... Teď tam dáme ještě dva a pojedem. Protože já nevím, kolik toho sežere, jako těch, ty krávy, a tady to asi nenabodnu. Jako dva, tak budu muset asi vždycky jeden. Ty kráso, to je akce balíky. Ty vole, to je ten, co nabod, ani nevím jak. Tak, tak to ale spadne, protože je fakt jako těžce na špičce. Ale třeba ne, no, třeba bude držet, jako chtěl bych, aby Fred držel, no. Ale jako vidíte to, jo, moc se tomu asi nechce držet. A jo, tak ten čo, dobře.
Tak tam dáme tam takhle tři. Nebo čtyři, dáme tam čtyři, ještě tam dám ten jeden, ať tuhle tu řadu jednu máme pryč. A jako, ten tam držel jako silou vůle, tam ten balík, no. To tady ten, bude držet taky silou vůle? Jo, to taky drží silou vůle. Tak. To bude nabitý díl, ty vole, jako celkem se potím. Zatím to nejde vidět, jo, ale kdybyste to jako tady byli. Tady vím, já jsem celkem nervní, jako vždycky, když operu s balíkama, ale jako... Mám rád balíky, když jako dělám. Tak. To můžu zatáhnout tady to ramena a jedeme s tou 70, co tam dá. Teď jsem odlem, aby žádný balík nespad. Dobrý, dobrý, jo, složil se to tam cajk. Ty vole! Hoši! Viděli jste to, co já? On se katapultoval! Ty vole! Hoši! Tak ještě, že tu nebyl šéf, ty vole. Ty vole, tak to se mi stalo poprvé, ty vole, tak to bylo hustý. Takový Matrix 360 mrtvé. Takový to seru na to budu letadlo, ty vole. Takže ono to se to furt hejbe, ty vole. A vidíte ten balík, jak byl jako by na plocho, tak teď se postavil takhle, hustý. To vezmeme tudy. Ty pičo, už by to bylo, asi v reálu jako trošku na stračku, no ten balík. Tak. A... Bude to sklápit až sem? Kde to jsou? Aha, dojede to tam. Tam máme teda ten jeden balík, ten jako, tam si řekl, jako, že s náma asi nebude moc kámoš. Vždycky, jdu točit a nejvíc failů se stane. Ale já to fakt nedělám schválně. Ale prostě, to tady vždycky nějak přijde, no. Kdy se to stane? Ty, já budu vždycky dávat dva a pojedu, ty vole, já se to celkem bojím. Já nechci, aby se mi stalo zase něco takovýhle. Doufám, že se to už nestane, ty. Tady mám ty jinak ty válce. Můžete si koupit buď něco jako, když to valí, tak vám to udělá jako postřik, anebo kultivátor, já to mám teď koupit nějaký kultivátor. To ji nechám tady, takhle tu 70. A... Já zkusím teda... Musí tady ten balík. Dobrý. A balíky jsou neposlušný celkem, no. Vůbec nevím, jestli se takhle třeba trefím nějak, nebo... Něco, nevím. A zase zrada? Ne, dobrý, dobrý. A je tam, moši, je tam. Dobrý, jeden je. Tam dáme dva, ty nabodnem. Jestli se mi to teda povede, nevím. Ale myslím, že by mohlo. Tak, pojď mi. Mám ty vidle rovně? Ne, ještě by to klidně šlo tak. Jsou tam. Sice drží zase silou vůle, ale drží, jo? Neřešme, že v reálu by to nešlo, jo, tady to je farming, tady je všechno možný. Ten jeden už tam drží, dobře, ten druhý. Ale maniťáky mají blbý vidle, ty mají spíš na ty hranatý vidle maniťáky, jo, ale tady to ne, to je právě mezi těma čelníma. Ty vole, ten jeden tam drží úplně, nevím. Já tam nechám, jo, já tam hodím když tak ještě jako jeden. Nebo ne, kašlem na to, necháme to takhle, protože já si nevím kolik to sežere jako těch balíků, ale mám pocit, že ten tam nezůstane dlouho, tady ten balík, ten poletí. Pojedu radši trošku pomalejc, pojedu tak 10, aby jsme jako byli, měli jistotu, že jako tam zůstane mezi náma tady, protože já mám trošku strach. Ale já sedem na to jeden, prostě přikouříme ty 70, jak se projede. Musíš protáhnout. Ale teď bych fakt jako zpomalil, protože... Máš to... To objedem půl mínější cestou, než přes tady ty opáky. No, mínější, ona jako zase tady trošku musí vzít ten sráz, no.
ale všechno jako přežijete. Ta simsatka má stabilní, jo, má to velkou svahovou dostupnost, tak. A teď čumte, jo? Teď ten jeden balík se jakoby dá pryč a tady ten vlítne. Tady to vidím, čum. Ne, sed na tohle. Prosím, ne. No a už se tam hejve jako zvláštně. Mám fakt strach, že to tady tyjo, vystřelí na zem, zase zabije ten krávu, nevím. Jako viděl jste, co se stalo v tom senku, jo? Já už jako tady tomu nevěřím. 24 minut. Tak, tak. Akorát to vychází časově, to jo. Tak, jak jsme na tom? Ještě dáme jeden balík asi, nebo ne, už to možná necháme. Ten jeden balík to nemá cenu, to potom dáme zase někdy, až bude naváže zase hodně. A jinak máme pod mrakem, 8:30 ráno skoro. Takže tak. Takže krávy máme jako obstaraný. Zatím nemám trávu, takže nemám, co bych jim dával, ale to se změní určitě. Určitě taky budu dělat někdy trávu. To bychom si mohli teoreticky někdy natočit taky. Protože jak říkám, tady ta série bude hodně naditá. Tady ta série bude obsahovat hodně videí. 70 nechám asi zapřeženou. A za parku slyši tady toho nakladače. Tak. Dobrý. A jo, jako dobrý pomocník je to, tady to. Tak. Tam to stát asi takhle. Co? Aby řekl, že dobrý, ne? Takže otevřem ven. Vy máte asi pohled na naše malebné krávy. Dneska skončíme ale pohledem takto směrtou ze statku. Takže jo, máme nějaký 26 minut, myslím, že je úplně ideál. Takže ale děkuju vám za to, že jste tady to video dokoukali snad až sem, jestli se to dalo. Věděli jste hodně failů, moje debunky, jestli jste poslouchali, ale jestli jste to dali, jsem jste fakt hustý. Doufám, že tady ta série bude furt tak skladně hodnocená, jako je doteď. Určitě lajkujte, odebírejte, fakt bych chtěl do konce tohoto roku, 2017, dát 1000 odběratelů a za 1000 odběratelů bude speciální video. A pravděpodobně to speciální video za 1000 odběratelů bude jeden večer, dejme tomu 5-6 hodin hraní s vámi. Takže myslím, že toto stojí, že byste se jenom mohli zahrát. No a u dalšího videa se uvidíme asi, pravděpodobně budeme dělat žně, takže se těšte. Ale já to většinou točím tak, že to, co je potřeba, tak udělám, ale já to když skrzím celou mapu, takže by to bylo asi logicky, že budeme sekat kombajnem. Takže jo, u dalšího videa se. Tschüss.